viděla zase další video. Pamatujete, jako co, pořád prší? No, já to vždycky dělám za sebou. Jo. Tak tohle, víte, co udělám? Asi to bude vaše oblíbené. Pojedeme na ostrov, tak jdeme do toho. Ale teď ještě ne. Ale asi nějak pátým videu si dáme s příšerama. Já jsem sráb, já se vám strašně omlouvám, jsem strašný smrad. Srápy. Já jsem nejprve myslel, že z psů padá maso. A mě jenom fakt spadlo maso ze psa. A nebylo to třeba. Nebylo to vůbec jako nějaké to. V tomhle Minecraftu mě fakt spadlo maso ze psa. Ale já nebudu zabíjet. Ale tam se máme dnu. A čekaj, mě zabil. Zase, aby... On se portl? On se fakt portl. Co ne portl? Portl? On se fakt portl. On se portl tím portálem. Už se nikdy sem nezjíví. A to je jiné. No tak čau, no. Co budeme dělat dneska? Popojeme. Já nebudu to stopovat, abyste to aspoň viděli, abyste se někdy, jako to minulé video, jsem to vůbec nestopl. Já to nejde prostě bez toho stopování. Stopování, jako stopování, jakože to stopnu, ne? Jakože stopuju nějakého zloděje. Jo, stopuju čokolada. Já to zase řekl. Já myslím, že to na tom domě je vesničan. Kovár nepůjdu, všechno se vybral. Počka, tam byla kráva. Tam byla kráva. A ne, tady byla jedna kráva. Ještě tam pořád je. A nepůjdu tam, protože tu jsou čokoláti. Pojď do sluny, skočím tam. Je, vlna. Vlna, chicken, vlna. A dost, nechci to říkat, tak chicken vlna, no. Abych neříkal pořád chicken, jsem pořád v tom městě a prší, nemám čapku, takže jsem nahej. Čau. Nebudu paní utočit. Když jsem u psa, tak já myslím, že on, jako ne, že on po mě jen tak to zautočí, ale... Tam je! Potřebuji nějakou květku. Potřebuji nějakou květku. Pečem. Tak nepotřebuji květku. Dobrý, já mám postel. Vrátím si postel a zavěju tu krávu. Jedna kůže. Dostanu dvě kůže. Já jsem dobrý. Jo, ale nemůžu to ukázat. Jako... Nějaký video jsem přišel, ale nemůžu to ukázat. To bylo asi to, které jste neviděli. Tak tohle je třetí video. Víte, co nechápu? Já u toho prvního videa už mám dva lajky. Jeden jsem si dal a jeden jsem prostě dostal. A dostal jsem jednoho odběratele, u jednoho mám už 7 lajků, toho úplně prvního. Já nevím, oni tam ty moje videa můžou najít jen ti, kteří cvičí hodně. Víte proč? On je taky jeden nějaký Filip něco. Já jsem Filip. YouTuber Filip Serma a oni jsou, je taky nějaký YouTuber Filip něco a taky a já jsem tam vyhledával to svoje a tam byl nějaký Filip Serna nebo jak se to nevím, už nevím, vůbec nevím o všechno maso si pak vezmu. No, mám hnědou vlnu, tak... La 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 la
Ale budu mít bylou postel, ty se mi nelíbí. Cítino. Dobrý, přestalo pršet. No, ale to je přestalo. Ale jeden, takže líp uvidím. Sice předtím byl taky jeden, ale... Je to je úplně ukradený. Žlutou postýlku budu mít. Možná... Ne, nebudu mít žlutou. To víte, jako budu mít. Jsou dalek od mé, bez jeho dobu. A nech sám. Dělám si sám do háhy. Véno koko. Říkali, že králík se vyskytuje v Tajze. No jo, ale já jsem vlastně nejsem v Tajze. No sám? V Tajze jsou takové stromy, ne? No vím. Nevím, ale je to smrkavý slon. Je to smrkavý, ne? Ne, tady myslím, nejsou jehličí, ale tohle vypadá jako jehličí. No to je jedno. Se těším, až tam pojedu. A mám oranžovou posílku. Ještě nemám, ale... Kde tam? Oranžovou postýlku. Oranžové barvivo. Vlna obarvená. Na jsem se rozhodl jednu věc. Viděl jsem to na natáře. A to už je? No, že tam má místo. Víte, jak mám být. Odcházím. Ne, neodcházím, odjíždím. Mám. Nevím. Odjíždím. S tím strašně těžce pádlo. Odjíždím. Ty hory pojede? Lesky. Bylo tam dozadu. Počkej, bylo to tam, kde je to? Počkej, bylo to tam, ne?
Ale určitě nechám. Sam. Tohle. Jo. Tak já budu to tak dělat. Co? Co nepojedu? On byl přece na nějakých více ostalech, ne na jednu přece. Spínkám na signál, který mi stále přichází a tak čeká. On byl přece navíc, aby ho unesli. Opravdu lejte. Nebo tady. A pak si dám někdy kreativ a zničím tu vesnici. Ne, já pak pojedu jako na další výpravu. No, tak už. Já jsem nechtěl jet tak dlouho. Hlavně tady nebylo skoro nic, žádné moře, jen takhle kolem toho do kolečka, takže by to byla nuda. Asi už to ukončíme, ne? Má to dlouho. Kde jsem? Co, blízko je sníh? Jo, protože to je hora. Tady. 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 Tady přesně na tomhle. Ty už byl. Papíra. Aha, já těžím. Aha. No, tak asi to ukončíme, ne? Tak, čauky. Čau. Jo, ještě. Viděli jste, co jsme dneska prožili spolu? Viděli jste to, že jo? Jsme dobří. Nebo já jsem dobrý. Jo, ještě se musím dostat tam. No. Šauky. Ciao. Já si to vzpomínám do nějakých her, že tam se útočí X-kem. Čau. Tak čau.